Ahoj, vítejte na 33. Great Walks. Máme 12. listopadu, myslím. Je nádherně, je prostě počasí jak někde na konci září. A my se chystáme na takovou krásnou kochací trasu po hraně Krušných hor, někde mezi Přísečnicí a Horní Halží. Je to taková ta nádherná trasa, když člověk jede z Chomutova nahoru a jede podél Měděnce, tak málem vždycky se vybourá, protože kouká doleva do toho údolí Ohře a je to úžasný zážitek, většinou se tam něco děje v tom údolí, je tam mlha nebo tam jdou mraky a je to jedno z asi nejfotogeničtějších míst Krušných hor, co znám. A konečně nastala ta chvíle, ta konstelace počasí a lidí, kde si tuhletu hranu budeme moct projít my a doufáme, že až dojdeme na Horní Halži, tak chytíme nádherný západ slunce, do toho mlha něco k tomu řekne a budeme mít nádherný obrázky a zážitky. Je nás dneska hodně, vezmu to tamhle zleva, je tady Zuzka a Béďa, máme tady Wendy, máme tady Dominiku, máme tady Evu, máme tady Irinu, Radka a Andreu s Kirou. Jsme velká skupina, půjdeme asi trošku pomalejš, ale čeká nás spousta zajímavých míst, uvidíme nějaký hornický památky, dostaneme se do štoly, jsme domluveni s Ivanem Cáderem. Sice na cestě hospoda, ale budu vás od ní odrazovat, nemáme čas, ve 4 šéf zapadá do peřiny a to znamená, že my musíme být někde nahoře nad Horní Halží. Tak my vám děkujeme a jdeme na to, pojďte! Začínali jsme v torzu bývalé obce Kotlina, ze které zůstala stát pouze kaple svaté Anny a 3 stavení. V jednom z nich bydlela paní Hříhová, která zde s rodiči zažila druhou světovou válku a poválečná léta. O nich mi velmi srdečně povídala pro knihu Znovu objevené Krušnohoří. A vlastně vystupuje i v knize Tajná zpráva o Marce Bile. Rozhovor s ní najdete i v audiopodobě na stránkách skrušnohoří.cz. Teď se nacházíme na usedlosti poblíž Kotliny. Možná by to mohl být bájný Bart Wurfenberg, což je místo, kde bydlela podle legendy Marce Bila a její tatínek, její rodina. A když jsme v roce 2016 natáčeli Krušné horory, který ten hlavní příběh svatbu Marce Bily, tak jsme natáčeli právě tady, protože je to vlastně v tom místě, kde ona údajně vyrůstala, žila a zároveň je to taková prostě usedlost na kraji lesa, na louce a to není to odnikud vidět, je to úplně schovaný za stromama, takže ze silnic se to neuvidíte, ale můžete se tady projít takhle, je tady vede trať, tam taková zeď stará, něco tam asi taky stálo, je to tady hezký. Je to dobrý, nic nejede, cesta volná. Tak, teď si natrénujeme chůzi po kolejích, protože červená vede po silnici směrem od Přísečnice na Měděnec a vlak jezdí jenom v létě o víkendu, a takže se nemusíme bát. A zase jsme v tomhle díle potkali spoustu místních lidí. Místní obyvatelka z bývalé bukvojské hájenky nám vyprávěla o příběhu jejich domu. To je takovýhle dost inovativní pohled. Tohle je ten baráček, teda váš. Tohle je náš, ano, wow. Jo, tak to je ono. No, to bylo nádherný, no. Hrana Krušných hor se nám u nádraží Měděnec ukázala v plné kráse. S klidnou mlhou v údolí a žlutým oparem z elektrárny Počerady. Tady jsme teďko na Alšovce, je tady ski areál Alšovka, zároveň je tu parádní sjezdovka pro místní, nejbližší je to asi z Kláštrce nad Ohří.
Je to docela výživná sjezdovka, hezky prudká, takže to není žádná taková pro začátečníky úplně. A jezdí sem vlastně z Klášterce parádně skibus, takže není problém se sem dostat. Potom z Klášterce nad Ohří se chodí na Velikonoce výstup na Měděnec pro velikonoční vajíčko. A ta cesta vede taky z Klášterce nad Ohří přes tu sjezdovku až na Mědník. Je dlouhá asi 10 kilometrů a nazývá se cesta z města přímo. Já bych možná jenom dodala, že vlastně tady z Alšovky se krásně dostanete na ty Sfingy. No a na ty teďko vlastně půjdem, takže Sfingy uvidíte. Jdeme s Katkou lesem Sfingám, protože máme doporučený, že tahle cesta je hezčí než tou asfaltkou. Takže se tady vydáme. Boží. Tak jsme před Sfingama a je to místo, člověk by dneska řekl, někde jako na hřebení hor, čistá skála, kolem les, částečný výhled. Ale tady se děly věci, že jo, Zuzko, že jo, Dominiko? Děly se tady zajímavé věci. V první řadě tady stál hostinec od 70. let 19. století. Byl někde tady jako pod Sfingama a jmenoval se U Sfingy. Já bych dodala, že sloužil jako výletní místo pro školy, tábory. Myslím, po roce 45 byl opuštěn a začal chátrat. No a další věc je tady ten houslový klíč. O houslovém klíči teda já nic nevím, se přiznám, ale během let ho tady pozoruju a vždycky si vlastně na něj vzpomenu, že je tady snad od jak živa, co si ho pamatuju. Ale zajímala by mě ta záhada houslového klíče. A na těch starých fotkách právě je. Fakt? Takže to je předválečný houslový klíč. Ta celá historie jakoby těch hotelů tady kolem Měděnce je taková jako prapodivná. My teďka míříme na Mědník, kde stál taky hotel. A v 20. a 30. let dvakrát vyhořel a pod úderem blesku a potom už se vlastně ty majitelé ani nesnažili ho znova postavit, už to prostě zavrhli, jakože prostě tady nelze provozovat prostě hospodu. No. Tak opravdu vidět, že tady bylo dřív to turisticky velmi navštěvovaný a ta infrastruktura tady byla, dneska tu není nic. Takže naštěstí tady máme aspoň Ivana Cádera a jeho hospodu, která má například výborné jídlo, který sem vždycky dávám, a to jsou měděnecké kameny. To jsou takový jako špalíčky vepřový, takové smetanové omáčky s americkými bramborami. Takže jdeme na měděnecké kameny. Jo. Tak jo. A jo. No, tady to je, tady jsme. Máš ještě měděnecký kameny? Ne, ty už neděláme. Děláme to trošku jinak, děláme to jako hotovku. Děláme to v plátku. Nedělám, že je mám nakrájený, ale dělám to jako hotovku. Měděnecká. Protože holky, když jsou tady, já jsem ve štole, tak to nezvládají, takže já jim ráno navařím a až do štoly. Takže aby to holky zvládali, tak už se to dělá v plátkách. Takže měděnecká žíla. Třeba. Budeme nechat tady baťušky a dáme si krok dolů. Wow. Jste si jistý, holky? Jo, jsme tady byli. Thank you.
co je to zač, Francesco? To je nějaká tvoje soukromá chladírna piva, nebo? Jsem tady vykutala, viď? Hele, je to odvodňovací štola z bývalého dolu z Měděneckého Václava Řezáče. A tenhle pramen, co z ní vytejká, tak tento pramen zásobuje vodou pitnou obec Měděnec. No, je to takový tajemný, hezký, chládek tady je, příjemný. Šla bych hned dovnitř, kdyby tam nebyla ta voda. No. Podívat se. A na Sokolovsku znáš něco takového? No, u nás na Sokolovský uhelný jsou štoly, ale tam my nechodíme. Ale máme tam ty štoly, no. Většinou, když nakládám vozy, tak je to vidět, jak jsou třeba, jak je rozbijej, víš, a tohle se ty štoly, že tam vlastně přijde to dřevo, tohle to, tak to bude. Ty děláš na uhlí teda? Ano, nakládám vozy, drážní vozy. 27 let. A jako obsluhuješ nějaký velkostroj, nebo? Ne, to je takový, to je vlastně jakoby klapka, pojezd, já si reguluju vlak, který mi tam najede pode mnou, tak vlastně najede pode mnou vlak, já si ho reguluju sama a klapkama vlastně přehazuju do těch vozů. Jeden vůz má tak 53 tun. A víc asi nesmím říct. Další skalou na hraně hor je Měděnecký pahorek hned za vyústěním štoly z dolu Václava Řezáče, který jsme navštívili předtím. No a odhalili jsme tady tajemství žlutého listu neboli jinanu. Před 25 lety, ono už to bude díl, prostě můj kamarád Martin Staněk, tak, bude to, ano. Našel vlastně ty jiňany, tak se potom začal pídit několik let. A myslím, že roku 2014 zjistil toho pána, který to maluje, ale říká se mu Ginkouš. Nikdo jako neví, který to je, jak takhle. A vlastně už jich je teďka nalezených asi 380 těch jíňanů, tak se po nich pídíme. Vlastně většinou jsou na nějakých památkách, skalách, jo. A pěkný, no. Existuje i facebooková skupina Tajemství žlutého tak, listu. Přesně. A tam se dávají tyhle objevy, když někdo někde, tak ano. Se tam jakoby přihlásí. Já jich mám teda jenom 60 nalezených. No to je dost. Dost žvanění, jdeme na Hadí skálu. Poslední tři slova a jdeme na Hadí skálu. Kterým směrem? Tam. Tam. Tak právě se nacházíme na Hadí skále. Zatím jsem tu žádnýho hada neviděl. A vlastně nacházíme se v oblasti, která je významná tím, že se tady nacházel a těžil nerost, který se jmenuje červená a černá halže. Ta červená je vzácnější a je to vlastně jako běžný kámen, který byste nerozeznali od nějakého obyčejného, akorát když ho rozříznete, tak uvnitř je dutina, nebo je tam prostě vlastně seskupení krystalů červené, bílé a černé barvy a vlastně to vytváří takový achát, polodrahokam, který je často prostě součástí různých mineralogických sbírek. Protože tohleto naleziště je ale chráněné, tak v dnešní době se zde už nesmí kopat, nesmí se zde prostě provádět nějaký terénní průzkum, tyhle ty minerály už jsou takzvaně jako odepsané. Tak nám padá sluníčko, my zdrháme směrem tamhle nahoru na kopec pod les, kde máme stanoviště, kde budeme spinkat. Takže jdeme. Vy bydlíte tady v tomhle domě, jo? No, nebydlíme. Jsme chalupáři. Jo, to je jedno, jaký to tady je mít tenhle výhled, to musí strašně jakoby poutat vaši pozornost, ne? Jasně.
No jak se tu teda to chalupaří na Horní Halži? Jsme tady jako za otroky, no vlastně. Dobře. Takže makáte na baráku. No tak to je normální, ne? To já dělám taky tady jako vářský. Pravou ruinu. Tak tak. Ale ten výhled vám závidím tady. To je podle mě nejhezčí výhled v Krušných horách. Říká se to, no, tady o tady. Že jo. Že to je nejhezčí výhled, no. No co, máte tady nějaký speciální zážitky s tím výhledem, nebo? Máme nějaký, ptáci tady lítají zajímavý, tak? Jo. Co tady lítá za ptáci? Luňáci, jako všude. Velcí luňáci tu lítají. A co mlha, jak to vás pohltí? Teď se to změnilo. Poslední dva roky je to tady úplně jinak, než to bylo. V jakém smyslu? No, že tam mlha bývá i za kopcem a nebývá tady. Že jedete tady ze hezkého počasí na Božák a na Božáku je mlha, což v životě nebylo. Vždycky se jelo z mlhy do sluníčka. My se mezíme 50 let a tady vždycky byla mlha a na kopci u Hájenky už bylo sluníčko. Teďka to tak není. Teď je sluníčko tady kolikrát a na Hájence je mlha. To je pravda, že většinou ta mlha byla na ústecké straně. A teďka, když se koukne tam, má vždycky víc na Karlovarský, no. A tak my jsme ze Žace a tak jako od malinka si pamatuju, že všechen déšť chodil od Krušných hor a teď prostě chodí z druhé strany. Proto máme dneska 25 stupňů, že? No je to hrozný vedro. Jsme tady. Hurá, 980 nad mořem. Super. Mamba. Je to dobrý. Jak se vás spalo? Povídejte. Mně se spalo dobře, jenom jsem chvilku ze začátku přijížděla z těch karimatky kam, ale jinak jako na to, že je dneska kolik, 13. listopadu, tak dost teplá noc teda a nádherná. A ten východ sluníčka, magický, zase zážitek na celý život. Jo, mně se spalo báječně, já jsem se fakt jako, no prostě jsem se vyspala. Je pravda, že mě trošičku bolí zádička, ale nebyla mi zima, prostě jsem se vyspala skvěle. A za ten pohled, co jsem dneska ráno viděla, to opravdu stálo teda. Nezvykle. Ne, zažila jsem lepší, teplejší noci. Ale když jsem otevřela stan a uviděla jsem tu nádheru, tak ta tu okamžitě všechno napravila. Takže už mě nebolej záda, už mě není zima. Je mi prostě teďka báječně. No a pozorujeme ty mraky. Namastasye namo namaha.
Toto ráno na Horní Halži bylo asi nejkrásnějším svítáním, co jsem kdy na Great Walk zažil. Dokonalá scenérie, tolik typická pro Krušné hory, mlha a slunce, které nás hned po ránu zahřívalo a dodávalo síly jít dál. Nebyl jsem schopen se nasnídat, mluvit, jen tak jsem sledoval tu nádheru a vnitřně se cítil k tomuto věmu a pocitu tak silně magnetizovaný, jako bych byl účastníkem něčeho ohromně významného. Něčeho, co může navždy změnit vaše životní priority. Být účasten takových východů slunce se může pro každého stát tradicí, dobrým zvykem. Ostatně na tomto místě fotografuje spousta fotografů při cestě do práce nebo z práce. Například známá Jarka K.H. Kubínová. Naše Dominika je také náruživá fotografka a pokroucené stromy v okolí Měděnce jsou jejím častým motivem. Tato louka by měla být označena jako ikonické místo Krušných hor, které by nemělo být nikdy změněno a mělo by vypovídat o duši a kráse Krušných hor. Krásný zasráno, přežili jsme krásně tady noc nad Horní Halží. Měli jsme dlouhý večer, jak to tak bývá, v půlce listopadu, tak jako tichou a klidnou noc jsem ještě jako na Great Walks nezažil, že třeba na flájích řvali celou noc jeleni, jinde foukalo, jinde přišla mlha nebo bouřka, ale tady já jsem neslyšel nic prostě, to bylo úplně ticho, žádný vítr, žádný zvíře. To ráno všichni asi viděli, takže to byl zázrak, na který jsme čekali, který se splnil. Tak super, cesta máme směrem přímo za kameru, obloukem do Měděnce a pak zase na Kotlinu. Takže vyrážíme, ať to stihneme, pojďte. Tak teď odbočíme před Horní Halží doleva. Je to taková cestička, která nás dovede na Měděnec a dá se tady běžkovat. Zadní cestička kolem Horní Halže je skvělou procházkou krajem luk a lesů, rašeliniště a březovo-borovičnatých hájů. Je znát, že procházíme částečně rašeliništěm Červené Blato, které se rozkládá mezi Horní Halží a Kovářskou. Úplně mi to místo začalo evokovat prostředí, kde jistě žijí vlci. Nebudou tady vlci, natěvek. Není to takový jako domov vlčí tady? No vypadá, veď, určitě tady nějaký budou občas probíhat. Krušný horák vlci jsou. Co bude dělat? Má už nějakýho vystopoval nějaký vlky? Jednou jo, jednou jsme byli v bezprostřední blízkosti, ale neviděli jsme je, jenom čerstvý stopy ve sněhu dvou. On se choval teda jinak, bylo to poznat, že měl velký respekt, že ten predátor je někde poblíž, cítil to. Takže mi byl nalepený na nohu a
jenom větřil, ale vůbec jsme je neviděli. Jenom jsme potvrdili to podle stop a podle potom kořistí, kterou jsme našli. Tak nacházíme se na ikonické hoře Mědník, asi 910 metrů nad mořem. Je to taková špičatá hora, která je zajímavá jak na povrchu, tak v podzemí, protože je z ní nádherný kurhový výhled. Dají se tady pozorovat asi nejhezčí západy slunce a východy taky. Má to nevýhodu, že tady dost fouká. Je tady mnohem větší zima, jsem rád, že jsme přespali tam v závětří lesa nad Horní Halží. Každopádně je to nádherný pozorovací bod na mlhu. Mám tady odsaď spoustu nádherných fotek, už asi od roku 2006. To tady fotografuju, ještě tady nestály ty větrné elektrárny. Byl tady nádherný pohled tam na Přísečnici. Každopádně je to nejcennější historicky, co se tady nachází, se nachází v podzemí. A vlastně celý tenhle ten kopec Mědník je součástí montánní krajiny Krušné hory Erzgebirge a je zapsán na seznam UNESCO. To znamená, tenhle ten kopec je vlastně taková obrovská kulturně hornická památka, tím pádem tady nelze dělat žádný šílenosti, festivaly, vlastně se tady nedá ani přespat, člověk by se k tomu měl chovat s velkou úctou. My máme za chviličku sraz s Ivanem Cáderem, který se stará o zdejší doly na Mědníku a doufám, že se nám podaří podívat se i do podzemí. Tak jestli chcete slyšet, jak krásně zní tato dutá hora, tak pojďte za mnou. Tak tady jsme natáčeli takový jako skřeky. Takový to, řekni mi svůj příběh, jestli ne, tak tě zavřu. Takový, tak to tady Klára Sirůčková to tady zvala do tohohle. A od té doby to používám jako takový přirozený echo. Řekni mi svůj příběh! Tento díl Great Walks jsme plánovali společně s Marcibilou. A proto jsem jí musel poprosit, aby pro náš výlet zajistila to nejlepší počasí i mlžnou scenerii. Takže já vás tady vítám. Vítám vás ve Štole Panny Marie Pomocné, která je vlastně dokonalý český překlad toho německého názvu, který zní Maria Hilfestol. Lidový název toho je Malachite Hel, Malachitová jeskyně. Tím se dostáváme k tomu, co se Petr včera ptal, to znamená Malachitová jeskyně. Ty první dochované písemné zmínky jsou z roku 1449, kdy vlastně Kašpar a Jan Fitzklumové, kteří tady vlastně došli k závěru, že by to měli odkoupit, protože v tu dobu tady řádila velká stříbrná horečka tady na tom konkrétním úseku těch Krušných hor. Takže to je první dochovaná písemná zmínka. My se samozřejmě domníváme, že to muselo být daleko, daleko, daleko díl, protože když si vezmete, že už předtím se těžilo na Cibouchově a tam se objevily ty naše velice známé jaspisy a ametisty, které jsou v Praze na Károště, v Praze na Pražském hradě a v Károštěně v kapli. Takže to muselo být daleko dřív a ještě 100-150 let předtím probíhala intenzivní těžba na Černém potoce, jak železa, tak mědi. Takže těžko asi si představit, že by přehlídli tenhle ten
naprosto netypický vyčnívající kopeček z té náhorní prošiny tady a že by tady nic nenašli. Co víme ale stoprocentně, tak dneska už vlastně první vlastně náznaky nějaký hornický činnosti, ale povrchovým sběrem jsou při výstavbě těchto větrných elektráren. Tam se totiž při té výstavbě těch prvních třech našli žárový pánve. To jsou mělký jámy, vymazaný jílem a v tom jsou zbytky taveb a strusek. Jo, to určili archeologové. Jsou po starých Keltech, 2,5 tisíce let před náš letopočet. Těžko asi u nás probíhala nějakým stylem takováhle hlubiná těžba, ale my se domníváme, pokud jste šli tou původní cestou nahoru, tak když jste vyšli zhruba do jedné třetiny, tak vlevo od vás byly vidět takové dvě jakoby pinky, takové kulatý otvory, zahloubený, ale ty mají z boku malej úzký vchod. To se domníváme, že to je zřejmě z té doby a že to je povrchová těžba. A pak samozřejmě sběr, protože když se projdete po kopci po těch haldách, tak můžete vidět takový ty typicky zelený kamínky, když je velko, to jsou právě ty malachity oxidy. Takže tady máte první náznak toho malachitu. Říkal jsem, že to bude ve výšce očí, i tady na krásnou vílu to skoro její vzrůstem vychází, opravdu na výšku očí. Poprosím vás, tak jako všechny návštěvníky, nešahejte nám na to, kde to najdete. Není to klasický minerál, z kterého se dělají šperky z malachitu, který znáte. Tohle to je ve své podstatě jenom povlak, je to oxidace mědi. Takže kdybyste do toho šáhli, tak to můžete strnout. Takže tady vec máte malachit, takzvaný malachit. A když se otočíte a kouknete se tamhle nahoru, tak tam máte krásný žilky, tamhle za ty prkna stropní. Vidíte je tam? Tam jsou krásný žilky křemene a kalcitu. Práce, kdyby to nebylo přeražený těch 50. letech, tak byste viděli stopy po používání hornického nářadí, špičák, želízko, fajsl, látek. Práce probíhala tím stylem, že se to vložilo do stěny a samozřejmě velkou intenzitou, já to nemůžu ukazovat, tady by něco odlítlo, aby vám to nestalo nějaký úraz, takže vlastně takhle, ale s větší intenzitou a postupně odebírali tu stěnu. Nám toho moc nezůstalo, něco málo, a to sice. Tady v té vápencové žilce, kterou si pak můžete prohlídnout, a že to je vápenec, vidíte, jak stejká po té stěně, je zelený materiál, právě oxidace malachitů, to znamená měděných žil, a tady zůstaly vodorovné křesenice. To znamená, to jsou takzvaný přibírkový. Támhle odzora to teče všecko tady dolů, až sem. A tady máte ten zbytek čistý přírodní mědi. Tohle to červeno-zelený. Nad vašima hlavama uvidíte dva až tmavě zelený fleky krásného malachitu. A pak nakouknete právě do té chodby, která je celá zabordelovaná právě tím špantem, tím blátem, který tam napejkalo. Tady je díra dolů. A tady je ta 3,5 kilometrová. Vede to kamsi. Somewhere deep inside the Ore Mountains. Prohlídkové štoly v Mědníku jsou asi nejčlenitějšími prostory, které můžete v Krušných horách v rámci jejich hornického dědictví navštívit. Všude jsou samé odbočky, schody nahoru, schody dolů, průhledy, jezírka a nekonečné chodby. Je to jako podzemní město. Ivan má s podzemím veliké plány a doufám, že se mu podaří své sny vyplnit. Tato dutá hora je ještě stále plná budoucích objevů. Na zadní straně té komory vidíte u paty, to znamená u podlahy, takový zvláštní otvor až obdélníkovej. Jo, protože nás to hrozně zajímalo, tak jsme se Ivana zeptali na tajemství Sfink, toho houslového klíče, jak to bylo s hotely, vyhořenými, nevyhořenými. No a dozvěděli jsme se spoustu zajímavostí. Co mají společní vojáci? Je na velký skále vytesaný houslový klíč a pod ním je napsáno Arrivederci. To udělali italský zajatci, kteří byli ubytovaní dole v kameni pod Sfinxem a kteří tady pracovali na polích za první světové války. Takže to má něco společného s vojákama. Další zkušenost s vojákama je až při odstřelu horského hotelu Zu Sfinx Paude, který byl do konce války, takhle pojmenovaný, u Sfinx nebo ke Sfingám. A to jenom proto, že vlastně od roku
asi 64 byl ten hotel už nevyužívaný, chátral, tak ho vojáci odstřelili. Díky, ahoj. Dáš Bůh. Tak, 33. Great Walks, užil jsem si to skvělé, nádherný výhledy, mla a hlavně noční focení po dlouhý době. My jsme teda tady s kolegyní tady nespali večer, při západu slunce jsme odjeli a druhý den při východu slunce jsme se vrátili. Takže za mě můžu být perfektní výlet, doporučuji všem. Za mě úplně nejlepší východ slunce, doporučuji a myslím, že by to zvládly menší děti. Já za sebe chci určitě poděkovat panu Ivanovi za výbornou prohlídku školy na Mědníku, která mimo jiné potom jsme se dozvěděli, že vlastně prochází až na Horní Halži, kde jsme se viděli taky. My jsme šťastný, vyvenčený, pejsci taky. Já jsem taky naprosto spokojená, hrozně se mi to líbilo. Jsem ráda, že jsem poznala tady ty lidi, fakt jsou bezva a strašně se mi líbil východ slunce. Tak já bych vám ještě doporučila s dětma nevynechat dětský hřiště na Měděnci, je fakt super. Tak jo, tak mějte krásně zase někdy a čau! Ahoj! Ahoj!